To nevadí, že nemáš peníze, tak prostě dojdi a dojdi. Jo, jsem tady. Co? Jano, Peťo, řekni něco, Peťo. Tak se mějte, Čau. Dobrý. zítra, Jo? Jo. Dobrý, tak Ahoj, dám, čau. no hele, daj dolů. Dobrý, OK, tak čau. Víš ty kundo. Kdo já? Ona že? To piča. Ty piča blbá. Ale ona mi rozumí, že tady jsme v Česku. Takže to Češka. Jano. Hej, Peťo. Au. Pojď, tady jsme v Česku, to mi rozumí. Ne, asi. Jo, tak jsi šen. Hej, Peťo. ti dám šen. Peťo, řekni něco, ona taky hrděl. No taky vzadu. Zítra, jak to vidím, to video. Jo, čau. Nebo to tak vypadá. Dobrý, ahoj. Zavřu, máš štěstí, že nepřejdu za to. To snad. Pojď svítíš. Lucko, pojď sem ještě, půjdeš pak s Petěm dom. Pojď, dělej. Pojď. Ty mě fotí. Ne, natáčím. Počkej, pojď sem. Ne, tak dělejte, zima jak svině, větrejte ještě. Natáčí, na holkaný normální. Já mu nemám, hej. Vidíš to, ona natáčí. Natoč Honzika, Honzika. Už tam je. Tak počkej, tak teď mě natáč, teď můžeš, teď natáče. Ale jenom vrchu. Dělek ne, ona tam zajde ne. Teda. No, teda. Tam nic není, hele. Jo. Já nevím. Ty vole, jak tady není, však jo. Teda.